Příští zastávka do Bratislava. Thank you.
Vesňanska. Příští zastávka Nový Prosek. Máme tři. Připravená nástavka? Ne. Nebo, tak, tak, tak.
B na linky 10 a další vlakové spoje. Příští zastávka nádraží Hřiby. Thank you.
Příští zastávka Malešické náměstí.
Příští zastávka Skalka.
město. Příští zastávka Centrum Zahradní město.
Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.